se zdáme hvědům. Hlavu, zadek, nohu schovej do berlohu. Brum, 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 brum. Píři, tak pojď rádi mošo, pokračuj naši lepé seriánu, mohl by aj Warband. A začínáme ve městě Suno, asi. Dá se to říct. Je to takové staré město a velmi obydlené. Pověz říká, že tohle město bylo dobyto nějakým hráčem, ale bylo to poslední místo, poslední bašta krásy svádu. A my odsud dneska budeme začínat. Samozřejmě, jdeme pryč. Podíváme se na pár úkolů, co máme splnit. Takže za mě pána to uděláme. A chyť osobu Epež a hrabě Eltrosk. Ten je Epež, jasně. Já se ptám, kde je. Tento úkol mě už v srdci, tyhle zní tak 10 sérií. Tak ukáž. Hrabě Klargusy, ano, já tě znám. Ty mě ne. Ne, a dobře, úkol a... Potřebuji... Podívej chlapče, ano, tak podezírám jen 4. Počkej, jako... Jo, jasně, beru ho. Tolik questů u jednoho maníka, to je paráda, takže já se tě ptám, kde je ten šílenec. Jak se jmenoval, to je smůla, sakra, počkej. Ne, já fakt nevím, počkej. Já se podívám, jak to bylo. Eltrosk. Pokud je teda ještě u nás, hlavně Eltrosk. Kde je Ečko? Půjdeme na Ečka. Eltrosk není u nás, sakra. To je jedno. Už nic, se na ně neptej. Jo, a to je Haringo, tak jdeme hledat. Sakra. Tak. Innistar, ok, jdeme do Innistaru. Kde máš žrádla? Hodně žrádla. Kopy, tohle si nechám. Já si koupím nějaký ten jednoručák. Ale jsou to mé sračky, zatím vidíte nic moc, co se může koupit. A proto až nekoupím. A podíváme se do Innistaru. Počkej. Tohle mám, je to vlastní bandita. Ti jsou buď tady, nebo tady. A Innistar je kde? Innistar. Teď to nebudu hledat. Podívám se po těch kempách lesních banditů. Kdo to je? Regas, nechci Regasy. Regasy, sorry, ale teď tě nepotřebuji vážně. Jo, tady je na kempa útok. Sakra. Začneme tím, že zaútočíme na lesní okry banditů. Tak má samou jízdu, já mám pěchotu. Jo, sama jízda. Zla pěchota, vezmu si je jako posily pro mě, ale asi ne. Asi to nedopadne. Tak ty musíš umřít, abych já mohl žít, výborně. Tak. Ten je tvůj. Jinak oni jsou tamhle nahoře, pokud si přepamatuji, a tady. Spousta. Všichni musíme zabít a... žít loop. A to je všechno. Tu je do hlavy, ne? Teď? Ano, a ty se tam postavuješ zádu. Tomu kamaráde nekryješ, skoro šípu. Konečně. Knězdec. Pojď, kámo, všecky do nohy. A do nohy. Umřel na náši loupatu, kámo, to se nejplácí. Měla tě matka koupat. Za hlavu tě vzít a byl by zranitelný ve hlavě. Protože jak pověz říká, Achilleus byl nezranitelný, protože matka koupala přece, jak se to řekl, jmenoval, a držel prostě za nohy, takže byl slabý v nohou. Když se tak vezme, tak. On po ně nepůjde, on je musím zabít já. Ty, to ještě žije. Ne, on je ten druhý. Vandrák. Já jsem se vzal tu šavli. Nevadí, kopy to vyřeší. Mělo by. Zemři. Ty vole. Obuška na mě, jo, ty sráči. Zabij ho. Pěkně. Nice kop. Pěkná spolupráce, kluci.
Do srdce přímo. A z druhé strany. Tam ještě taký sniper v křovi. Nehráme si na go snipera, kámo. Kde jste ještě, co? Už se schováváte, nebo? Tam, to je náš? Tak to je nahoře jedině. Jo, tady. Fanatik. Polonohy, ale jo, je léto. A můžeš. Si dovolit, co chceš, jak nosit, jak vypadat. Prostě všechno. Jo, tamhle ještě. Ty, já dneska jenom střílím. Samozřejmě se dočkám i kontaktního boje, doufám. Je to vítězství. Upsík. Hele, vepřové, paráda. Jídlo to si vyplatilo, to je dobrý. Samozřejmě, jo, můžu vylepšit pěšáka a... Já pěchotu, protože máme málo pěšáku a já potřebuji. Zpátky do Suna. A potom asi vydáme zahrabe tím Haringotem. Haringot, to je, ježišmarja, jsem se lekl, jo, on tady není už, to je paráda. Takže, kdo mi to zadal? Klargus, ok. Klargus, kde seš? Pojďme asi do Pravenu. A Praven, je tam někde? Ne. Hele. Já jsem chtěl koupit ten jednoručák, že? Takže co máte zbraně? Masivní a bojovní šavle? Ne, moje lepší. Šavle, slabota, a nic, ok. Já pořád věci hlavně. Jo, to je ona, to je on. Vejdar, už nic. Haringot je, hrabě. Haringot tu je. Doufám, že tam bude. O, není tady. Já se ptám tady té slyšné ženy. Kde je? Tvůj manžel. Ano. Jo, já jsem čekal. Hrabě Haringot, Ugzal. Tam jedu do Google přímo. Tak žádná. Žádnou tu. Už nic neříkám, protože všichni odmíká, jsem černý. A černoch. Má své výhody, samozřejmě, že? Takže Google. To je on. Pojď se na ten obličej, co bylo. Debliane. Ne? Aha. Já to byl prostě jenom interka proti vládcům a tak. Hrabě Devlian. A Meltor, kde je? Kde je Meltor? Meltor, tady. Jalibe, jdeme do Jalibe. Samozřejmě nebudeme zpomalovat vůbec. Pěchota, jasně. A Jalibe, to je tady někde, jo tady. Tak jdem tam, možná potkám se si zpátky a možná taky ne. Jo, kdo to je? Meltor, a ty potřebují Meltory. Tak. Žádné úkoly? Tak to je tvoje smůle, to je tvoje smůle. Počkej, ne. Počkej, já jsem to chtěl něco vytat, počkej, jak to bylo. Intriga proti vládci, jak to bylo, sakru. Počkej. Byl to on, že? Můžeme ho Meltor, mě někdo Herlaus. Počkej, aha. Kámo, jak ti můžu to? Je to není? Sakra. To je podvod. Tak to najít. Ok, takže nic. Díky moc za spolupráci.
A my můžeme se pokračovat, tady je Refarge a nikdo. Počkej. Ne. Tak sadíme se v Dirimu, paráda. Nevím, jak tam udělat, to je problém. Jeď tam do toho města. Dirim, střed všech vládců, o nějaké zajaci? Ne, nebo nikoho, okej. Okay. Jednoručák. Masivní krátký meč, ne, nechci. Je masivní, ale nechci. Těžší sekírka, to si hodí. Tu bereme sekírka, je rychlejší, myslím. Ale já si nechám. Pro jistotu. Tak co má za koně, počkej, kůň. Jo, stepní kůň. Okay. Kam jet? Sakra, žlace, chceš se... Haringo, já hledám, ale... Sakra. To je blbý, Haringo to je, kámo. Já tam pojedu znova, jestli to nebude. Tamhle, ale jsem... Nebyl to on? Čekaj, vypadá tohle, jaké. Každopádně to, teďka musím prověřit, jestli to bylo on nebo nebyl. To byl problém. Nechci vracet zas. Pěchota je dobrá. Tak, kam jsem, do čeho jsem kam jel? Kdo to je? A, sedláci. Sedláky nechci zabít, sakra. Ztrácíš peníze, jdem bojovat, nechci všechny peníze. Hej tam. Je to tady někde. Tak. Filena, Filena, paní Fileno. Haringo to hledám. Nemeja, Nemeja se nemeje, paráda. Který můj. Nemeja, kde? Takhle jsou lagy, Nemeja. Tady. Je, tam asi jsem myslel. Kde mám lidi? Zkusím někoho zabít, nevím, jestli se to podaří. Doufám, že jo. No, už to cvič. Pěchota 9, výborně. Jo, tady někde. Ty vole, mám 56 lidí, ale. Nemám 56, já mám 71. Má rytíře, střelce. Pěšáci jsou slabí, já mám co, já mám. 20 jízdy a něco řešení do něj. Ty svině. Mám ho. Jo, ty zemřeš. No ne, ne, já chci bojovat. Zde se nebo zemři, jdem do něj. Tak, moje rozkazy budou takové, následovné. Za mnou. Útočí? Jo, ne, neútočí. Pěchota útok. Střelci sem. A jde za mnou. Přepadneme z boku, chlapci. Do nich, útok. Přijímání na stage. Sakra, vem to kopí. Útok ti kůň. Lorde. Já jsem si asi nevzal meč. Dobře. Už to střílej. Zachraň mě. Save me. Zemři. Ty smíně. Zabijte tu lorde. Jdi do něj. Tady nějaký lučišník na mě. Zemřej. Zabijte tu svině. Výborně, do něj, do něj. Lord stále žije. Lord je asi nesmrtelný. A už není. Tady dal... To je Lord? Nebo to byl Lord? Jsi mrtvý, samozřejmě. Mohl to být rytíř, ale... Lorda jsem zabil, myslím, aspoň doufám. Je mrtvý. No, ale bylo s nás, díky, kámo. Další mrtvý, tady to vypadá. Vypadá jak na poli, jak si říká. Tak. Ty vole, ten koně mrtvý užívají. On je... Je to kůň. Je asi...
Ne, už je dobrý, už je dobrý. Vítězství. 8 mrtvých, 53 mrtvých, paráda. Dobře, obtížnost mám střední, jo, kdyby se někdo ptal. Míš za chodě. A rytíře 3, výborně. Beru tyhle veteženom, ale ostatních neberu. Seržan, jasně. Já půjdu do inteligence a vezmu si... 4 nechci. Vezmu si hledání cesty. A už nic. Škoda, ten lord utekl, no, to je blbý. Co Knudar, jak to vypadá hrad Knudar, kolik to mají lidí? 85? To by stalo za vejklep, ale problém. 21 sráží. A 12 řetířů. Příště to dobíme ten hrad určitě. Tak, ale cesta... Nebo cesta... Spanělá cesta nás vezme do hrou Haringot. Kde bychom se měli setkat s rabětem Haringotem, který... Už nás samozřejmě očekává a už se mu po nás týská, doufám. Tak už tam dojedeme normálně, to je v pohodě. Je tam ten... On tam není. Děláš si mě srandu? Je to aspoň tady, je tady je to. Už jsem chtěl říct slovo na díl E, ale neřeknu. Konstantins, máš manžela. Balandy, paráda. A kde je to Balandy? Tohle chci lepšit. Balandy, kde je Balandy? Já to nechci hledat furt. Skrá. Balandy. Vezmír tady, že já to pak ukáž. Místa, Balandy, tady. Tebarin, kde hra Tebarin? Nevím. To je tady, ne? Je. Hele, lord, Hradecké království, Italové. Kde? Nevím, se do něho, hruba, se vrč. Jeď tam, ty vole. Zlepšení, výborně. Tak, no. Kdo to je, tady. Rychle za ní, ber ho. No, chuch, mám tě. Tak jo. Sakra, on, já mám jednou rčák, jo, ale ti lordové. Oni strašně s tím máchají, jo, takže to je trošku problém. Já se připravím. On mě zabije. Ty vole, kdyby mě jednou šlo, tak i po mně. Huh. A dal jsem to čestně, výborně, dokazuje, no, já vím. A kdo mi to zhrál ten úkol? Aby Klargus. Suno. Suno. Suno je mé. Nebo ne? Tak. Je mé Suna, zavedá by ten Klargusem a... Je tady, výborně. Máš dobrou masku, paní Anna. Anna Bolejnová, o sakra, hroj Tudorovců, dobrý seriál, naporučuji. Já jsem ti pomohl, ne, ty vole. Ne, počkej. Ne, tak už nic, okej. Tak jo, tak jdeme. Já tu počkám. Padni to samozřejmě, počkám a je to. Den stačí, nechci utrácet pětečně moc peněz. Ale jo, hávka to stále, lezalíte. Pěchota, mám 3 litry, výborně. Dovednosti, síla a železné svaly. A štít nemáš zatím, ale ti tohle a jednoručák. Já ti dám ten svůj meč. Ne, to jsou asi kirku a... 14, ne? Tohle ti dám a... No, to je všechno. OK. Já mám... Počkej. Aha, to je všechno. Ne, počkej, není to všechno. Tady máš.
No a jedeme. Samozřejmě teď jsem trochu posral, nebo ne, říct. Než jsem to nahrál, pro vlastně věci. Mám z toho money. Vzal jsem si lezalita a to je všechno, takže. Zautočme na bandity a to bude tak všechno. Tak. Před kluci, je to na vás. Zabijte zloduchy. Vradlové, tady máš. Tak, kdo mě trefil. Zemři. Kurňa. Skoro všichni jdou po mně. Já jim dám, že půjdou po mně. Tady máš. Zemři. Double kill. Podpořím své muže. Tak, ten chce. Ten tak se to šípe. Má ho tam, ještě jeden. Pěkně do kouly, nebo kam to bylo. Tak to přeskočím, to je výborně. On už zmizel? On zmizel. Ne, nic. Je to moje vesnice, výborně. Samozřejmě vylepším vojáky na... No, mám dvě rytíře, výborně. Jdeme si Railbetu, Reprovolníku, výborně. A Jellybaggy. Je tam. Tam je, kolik tam je lidí spíš? 22. Ne, to nedobiju, ani za prd. Ani za hovno, to nedobiju ten hrad. Jedeme do Čide. Čide, Žide. Nejsem, samozřejmě. Jsem chtěl říct, ale... Kolik mám lidí? Je. Pechota, domobrana, počkáme. A v příštím díle dobijeme... Hrad Knudar, doufám. To by není velký problém, ale... Já chci dostat, no. Je to, jo, je to, já jsem to říkal. Je to Rohodok a s nima jsme válci, že? Mhm. Je. Tak je. To já se nad tím loučím a příští díle, jak jsem říkal, dobijeme hrad Knudar a to bude však, že mějte se a čau.